Za pár minut se Play odhalí. Už se na to těším. Je 54, v 55 se odhalí. Takže jdeme na jeho kanál. 55, je to tam. Odhalení. Jak 16:00? What? Jak 16:00? Počkat, ale... To je až v 16:00, co to jako je? 16:00. Tak si chvíli počkáme a lidi, ozvu se vám za těch 5 minut. Čau. Já nevím, co na to říct. Za 60 sekund se odhalí. Tak jo. 60 sekund a odhalí se. Ani ne 60 sekund. On se fakt odhalí. Ne. Teď to není možný. Já už se na to tak dlouho čekali. 2 roky od toho jeho slibu. A je to tady. Za 10 sekund se odhalí, si myslím. 10 sekund. 10 sekund. 4, 3, 2, 1, 0. Ne? Tak ne. Tak jsem to počítal blbě. Premiéra začne již brzy. Premiéra začne již brzy. Tak co? Ty jo, ale tak kdy to bude už? Premiéra začne již brzy. Co to takhle je? No, za chvíli bude. Za chvíli už tam bude. Pojď. 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď! Filipe, rychle, 10, 5 sekund, 3. Sundej si boty, to ještě stihneš, tak nic. Hele, pojď. Sundej si boty. Pojď. Bude to, ono už to bude. Pojď. Odhalí se Play. Pojď. Ukaž na stream. Co? Koukáš na stream. No. Ono to půjde. Čas běží. Přineste Play, vzkaz. premiéra, odhalení. Je čas Už to si bude. vrnět. Už to bude. Je to tady. Minuta 30 sekund. Tak si chvíli počkáme. A ozveme se, až bude 10 sekund. Chybí jenom 20 sekund. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Je to tady, dosáhl jsem 100 000 a to znamená 2 věci. Za prvé, jsem fakt nejlepší, jsem fakt hustej. A za druhé, odhalení. Teda co jste všichni, nebo teda skoro všichni čekali. Je to konečně tady. A jo, tentokrát si z vás fakt nedělám srandu, tohle video je reálný a doopravdy se v něm odhalím. V tomhle videu ale odhalím i něco trošku jiného a zajímavějšího než můj obličej. I to je totiž jedno tajemství, co vám tajím už několik let. A to, že už jsem dávno odhalený. Jak to je jak jako odhalený? No, ale ještě, že vám vysvětlím, jak to, že už jsem dávno odhalený, tak vám odhalím něco trošku jiného. Něco, co by vám žádný jiný youtuber v Česku neodhalil. A to svoji vlastní minulost. Většina youtuberů, co se odhalili, tak se kvůli odhalení změní. Měli nějaký důvod, prostě skrývali, ať už je to, že jsou tlustý, hnusný, špinavý, cokoliv, fakt jako cokoliv. Prostě na odhalení absolutně změní svoje vizáž a hlavně
nikdy neukážou svoji minulost. Ale takový já nejsem, já vás nechci tahat za nos, já vám chci ukázat úplně všechno. A tak, než vypnu tady tuhle cenzuru a uvidíte, jak vypadám teďka, tak vám ukážu pár zajímavých fotek z minulosti. Takže pojďme se posunout do roku 2020, kdy jsem začal doopravdy natáčet na YouTube. V téhle době mě bylo nějak 14 a vydal jsem svoje první video, co mělo nějaký úspěch. Měl jsem z toho velkou radost, moc velkou radost, ale jak jsem v té době vypadal? OK, já si myslím, že to nemusíme vůbec zdržovat, je to konečně tady, poprvé uvidíte, jak vypadám. Takže pojďme to počítat, 3, 2, 1, teď! Jo, to jsem já, tady vidíte tu šipku, jakože jsem to já prostě. Bohužel z doby tady tohle videa nemám žádnou fotku, ale abyste nebyli smutní, tak semka přeci jenom nějakou fotku dám. A to fotku mýho fanouška, co mi v téhle době došla do DMs. Díky moc, kámo, a vy nemáte zač. Teďka se ale pojďme posunout do roku 2021, ze kterého už mám fotku, hodně fotek a hlavně ve kterém konečně uvidíte, jak jsem vypadal. Rok 2021, takzvaný rok pomáhání. Právě od této chvíle se mi oficiálně říká pomocník. Tento rok totiž začal vycházet tipy a triky, díky kterým se pomohl každému z vás s každodenními problémy, s láskou, s depresí a hlavně s Minecraftem. No a mimo tady tohle se pomohl i jedné nešťastné duši, streamerovi Morimu. Ten by reagoval na všechny moje videa a nahnal si nějaký views, ale nebojte, já vždycky rád pomůžu, nebojte. A mimo to bych chtěl i teďka Morimu oficiálně pogratulovat k jeho novému účesu. Je to skvělý, kéž bych takhle i já dopadl v roce 2021. Šel jsem se teď ostříhat, jo, tohle jsem já, konečně mě vidíte. Šel jsem tam plný naděje, štěstí nice. A takhle jsem se vracel domů. No, aby toho nebylo málo, další den se mi spolužáci ve škole smáli. Nice. A pustím to na hlas. Ale nemusíte větovat, na to teďka není čas. Jdeme totiž na rok 2022. Rok 2022. Takzvaný cestovatelský rok. Na svých cestách jsem zavítal i do daleké Vídně. Tady mě můžete vidět s celou Vídní. Mimo to jsem ale na svých cestách potkal i nějaké významné osobnosti, jako je třeba Jan Brunsvík, anebo tady tenhle Int, kterého jsem potkal v autobuse a vyfotil jsem se s ním. OK, a dost bylo minulosti, já si myslím, že tady tohle stačí. Končil jsme v roce 2022, to je 2 roky zpátky, takže jo, za tady dobu se mohl hodně změnit. Mám to na tom počítači trošku. Tak to vlastně může být úplně jiný člověk. Doslova. Ale ještě předtím, než tak udělám, tak vám vysvětlím, proč jsem vlastně už dávno odhalený. Za poslední 2 roky jsem se totiž 3krát tajně odhalil. A to většinou úplně bez toho, aby to kdokoliv tušil. A každý tajný odhalení vám teďka ukážu. Je totiž dost možný, že už jste mě někde dávno viděli. A vůbec jste nevěděli, že jsem to já. Úplně poprvé jsem se odhalil už před 2 A to vlastně ani ne na mě. Jednoho dne jsem se totiž nudil. Tak jo, lidi, je to tady. Jo, to by se úplně hodilo na termín, jako co vidíš ty, co vidí ona. No a tady tenhle TikTokčepek jsem pak poslal mýmu kámošovi Dariusovi a on s ním natočil video, co má více než 750 000 zhlédnutí. Halo? Co to je? Co to je? Co? Aha, to je on. Počkej. Tohle video jste možná dokonce ani někteří viděli, takže už se vlastně... Máme to na hlas? What? Co se stalo? What? Ale... Dvakrát, takže možná jste mě přece jenom někde viděli. OK, podruhé to bylo už na mým vlastním kanále a bylo to v tady tomhle videu. Na konci tady tohle videa jsem totiž schoval tajný odkaz, který vás zavedl na stránku, kde jsem nebyl já, byl tam Pou. Jo, takhle nevypadám, nebojte, to nejsem já. Každopádně pod tím Pouem byl další odkaz a na něj, když jste kliknuli, tak tam vyskočil Lipsy. Jo, to jsem já, lepší fotku jsem najít nemohl, hele. A pokud jste náhodou neviděli ani tady tohle, což je dost možný, jelikož skoro nikdo si tady tohle nevšimnul, tak nevěžte hlavu, jelikož jsem se odhalil i po třetí. Tentokrát to ale bylo úplně omylem. Prostě jsem na pár minut dal svoji vlastní fotku na můj Instagram a tam to vidělo stovky lidí. Pak jsem si toho všiml a hnedka jsem to smazal, ale stejně mi hodně lidí psalo a divilo se, co je, nebo kdo je na té fotce. Ale přece jenom lidi nevěděli, jestli jsem to já, nebo je to někdo jiný, takže já to hodně rychle zapomněl. No a jestli byste chtěli být svědky nějakého takovýhle incidentu v budoucnosti, třeba když omylem odhalím trošku víc než obličej,
tak vejte na Instagram v popisku a všechno uvidíte. A já si myslím, že už to nemusíme zdržovat a můžeme se vrhnout na samotný odhalení. OK, viděli jste, jak jsem vypadal 4 roky zpátky, 2 roky zpátky a rok zpátky. Ale jak teda vypadám právě teď? Může tady fakt sejít úplně jiný člověk, než jste ho teďka viděli. Takže na to myslete. A já už to nebudu natahovat, jakmile řeknu teď, tak cenzura zmizí. 3, 2, 1, teď. Takže to jsem já. Možná jsem se trochu změnil, ale to asi nevadí. Kámo, co tady děláš? Kámo? OK. Nebojte se, už jsem tady konečně, nebojte se vůbec, to jsem nebyl já, jo, jsme tady konečně. Tak OK, tohle jsem teda já, už je to reálný, nemusíte se bát, hele. Jsem to fakt já, jo, víte, jsem pravej. Ještě bych všem chtěl poděkovat za 100 000, fakt jako moc si toho vážím. A pokud náhodou nemáte dostatek z toho odhalení, chtěl byste vidět ještě víc, tak mějte follow na Instagram, tam bude o hodně víc fotek a hlavně tam budou i věci, co se toho odhalení nevešly. Takže jo, dejte mi follow na Instagram a co ještě dodat, hele, co ještě dodat? OK, možná ještě jedna věc, co bych mohl dodat, by se našla. A to taková, že mám pro vás takovou challenge. Pokud dáme 200 000 do konce tohohle roku, jo, tak se naolejuju a uděláme trošku větší odhalení. Takže je to odběr, pokud to ještě nemáte a jo, tohle bude všechno zatím. OK lidi. Tak to bylo hodně hustý. Teď právě to proběhlo, takže je to hodně hustý. Jako vážně nečekal jsem, že se fakt odhalí. Tak tohle je asi všechno a čau.